Milí divadelní přátelé, vítám vás dneska u 10. jubilejního dílu našeho streamu Antré, které pro vás připravuje Volné sdružení východočeských divadelníků ve spolupráci s Centrem umění Impuls Hradec Králové. Za podpory Galerie Václava Havla, v jejíž prostorách se právě nacházíme, dneska s Lenkou Janišovou. Vy, co jste nás sledovali na Facebooku, tak vlastně už víte, že Lenka je režisérka, dramaturgině, herečka, scénografka, učitelka, organizátorka a také místo předsedkyně Volného sdružení východočeských divadelníků. Ahoj Lenko, vítám tě. Ahoj, ahoj. Tak a já bych na úvod použil, jak víte, já to rád dělám, takový citát o tom, kdo vlastně Lenka Janišová je. Použiju starší text, který je podepsán PH. Tuším, že všichni pochopí, že pod tím PH je starosta města, z kterého Lenka pochází a ve kterém žije, Petr Hájek. Lenka Janišová oslavila v květnu své narozeniny. Trochu neuvěřitelná definice, zvláště pro ty, kteří Lenku znají a sledují její neutuchající činnost a s ní spojenou energii. Neuvěřitelná definice i pro mě, protože já ani nestačil oslavit Lenčino kulaté výročí a už abych slavil to nové. Ale s Lenkou budu slavit rád a co se do mě vejde. Problém ovšem vidím jinde, v nedostatku času. Nejde o mě, já si čas rád udělám, ale s Lenkou je potíž. Jak trefně ironicky a přesto láskyplně poznamenává její muž Mirek. Vždyť ona je vlastně moje žena pořád doma a nemá co dělat, viď, drahá. Ano, skutečnost je tímto výrokem vystižena a pravda odhalena. Dodnes nechápu, jak lze stihnout takové množství aktivit, které za Lenkou stojí a v mnoha případech jsou na ní přímo závislé. Posuďte sami. Kromě běžného rodinného života a kantořiny na Ústeckém gymnáziu, chemie, matika, informatika, vede dramatický kroužek studentů této školy. Sama říká, že je to k zlosti, že sotva studenty něco naučí, natchne je pro divadelní práci, už odcházejí na vysoké školy a ona začíná znovu od začátku. Přesto má studentský soubor Veselé zrcadlo za sebou celou řadu divadelních inscenací a hříček a také celou řadu úspěchů a ocenění. Lenka nejen vybírá náměty a hry, upravuje texty, organizuje zkoušky, ale také vybírá hudbu a kostýmy, připravuje světelný scénář, programy, plakáty a samozřejmě režíruje. A každý rok znovu a znovu, protože co rok to nové divadlo. Pravda někdy i dvě. Napsal před pár lety PH. Ano, před pár lety. Dnes už to tak není. Neplatí co z těch předmětů? Neplatí informatika a vlastně teď už ani matematika. Aha. Ale přišlo něco nového. A to? A to je komunikace a dramatická výchova. Hezky pěkně. Protože abyste věděli, vy co nevíte, tak Lenka má za sebou teda nejdříve Univerzitu Palackého v Olomouci. Mm-hmm. To byla chemie, matika. Mm-hmm, tam byla matika, chemie. Potom druhou vysokou školu. Pak jsem dělala v Hradci pedagogickou právě informatiku. Vysíláme z Hradce Králové, zdravíme vás, informatiku. A teďka úplně nově, v loni. Pokud mm-hmm, nepletu, a v loni jsem zakončila katedru výchovné dramatiky na DAMU v Praze. Takže proto změna předmětů? Asi ano. Myslím si, že je to na to hodně vázané, protože mě ten obor hodně vlastně baví, rozvíjí. Mám pocit, že v dnešní době má velký smysl. A informatiku jsem dávno opustila, to už je možná 10 let. A matematiku nás je hodně na gymnáziu, takže jsem možná tak jako teď orientována trošku jinam. No to mě jako vlastně fascinovalo od počátku, když jsme se my dva poznali a učila z předměty, které jsem zmiňoval, podepsáno PH. Jak se dostala k tomu divadlu vlastně? Já teda trošku vím, že původ bude u rodičů. Maminka hrála divadlo, což jsem se teda dozvěděla bohužel až po její smrti.
A děda můj byl ve Vyceně také, ale mě k tomu nikdo nevedl, nikdy jsem nezažila s nimi, že bych jako chodila s nimi do divadla nebo tak. A teprve až vlastně na gymnáziu se ve mně probudilo něco, kdy v Ústí na gymnáziu probíhaly, nebo probíhají stále oslavy Dne studentstva a studenti si připravují takový večer, nebo večer, to bylo víceméně dopoledne dřív, a hráli tam občas i takové přihlouplé scénky. A já nevím, jak mě to napadlo, přišla jsem s tím, pojďme zkusit divadlo, a tehdy vlastně ty studenti se toho chytli a vzniklo takhle 5 her se třetími ročníky a to byl vlastně velký impuls k tomu, že mě to baví. No a pak přišli další lidi, kteří řekli, hele, a neměla by ses třeba jet podívat na nějaký seminář, uvidíš, jeď na nějakou přehlídku a tak. A já jsem se v tom nějak našla, začalo mě to hodně bavit a řekla bych, že to je teď hodně jako velkou náplní mého života. Takže u těch počátků, u té maminky, respektive rodiny, to nebylo tak, že bys vyrůstala na zkouškách a vůbec. Tím ses dostávala do toho podhoubí? Ne, vůbec. Vůbec, právě naopak, taťka byl technik, že jo. Mě šly matika, chemie, tyhle ty předměty mě šly, takže jako já jsem v té rodině spíš byla orientována jinam. A tím pádem, když říkáš, až teprve gymnázium, znamená to, až teprve, když jsi jako kantor nastoupil na až gymnázium, jako kantor. To jsme v roce 1993, abychom si to časově ukotvili někde. Ano. A tam tedy v rámci těch oslav studentských poprvé v roce 1994 se Lenka zapojuje a začíná režírovat, organizovat. Organizovat, já bych to nenazvala režie, já bych to fakt nazvala organizaci a takovou jako spolupráci se studentama na divadle. Tehdy jsme si zvolili výtečníky, zkusili jsme si takový trošku něco jako hru se zpěvy, tancem a tam to všechno začalo. No, když známe práci Lenky, tak víme, že k zpěvu a tanci, možná muzikálu, když to propojíme dohromady, vlastně jako to je obor, který tě zajímá, alespoň z počtu realizací podobných inscenací. Co ten tanec? Ani tanec nebyl, když byla dítě? Ano, chodila jsem do Zušky k Evě Veverkové, takže ta určitě ve mně zanechala nějaké stopy, byť jsem tam teda dlouho nevydržela, protože jsem se pak dala na dráhu stolního tenisu. No, tak ten tanec ano. A hudebka? A hudebka. Taky hrála jsem, ale jako opravdu jenom krátce na klavír, protože jsem neměla talent a nebyla jsem schopná dostat těm stupnicím a takovému zkoušení, tak to, na to jsem prostě vůbec jako neměla. A chodila jsem do sboru zpívat, takže vlastně ono se to tam tak jako všechno pomalu chystalo, kloubilo, ano. Že to umění mě vlastně provází. No a pak přišel film na vysoké škole. A hlavně sledování vlastně náročných filmů. Začala jsem dělat v Ústí na Torici filmový klub. No a tak všechno to směřovalo pořád k tomu umění, že teda možná až pozdě se to tak jako vybublalo. No, ale to, že ona nevíc jako hrozně skromná, to v tom výčtu na úvod nebylo. Jo? Ale už to pomaličku odhalujeme, že vlastně ono se celou dobu zakládalo na to, aby to úspěšně dovršilo studium na DAMU a tím posvětilo celou tu dráhu, která k tomu v podstatě od malička asi směřovala, nebo mám ten pocit. No, možná jo, když to takhle říkáš, já jsem si to vlastně nikdy neuvědomila. Ale teď, jak to rekapitulujeme, tak možná ano. Protože vlastně i na DAMU mě pan profesor říkal, ale Lenko, teď jako vy to máte v sobě. Ale já jsem nějako tomu nepřikládala jako tolik té váhy. No a teď mě to vlastně, teď je to můj život, se dá říct. Hmm.
jsme se potkali několikrát na DAMU. Já jsem nevěděl, že Lenka studuje. Tak jsem si říkal, a Lenka se přijela podívat na představení do disku. Když Lenka neměla lístek a ústupu říkala, tak já doufám, že se tam jako student jako dostanu. Tak jsem říkal, aha, moment. Tam jsem zjistil, že věci jsou jinak. A co ti dalo? DAMU mě naprosto změnilo pohled na práci s dětmi, ale vlastně i se studenty. Myslím si, že mě velmi posunulo v tom, co vlastně těm dětem a mládeži nabízet a jakým způsobem je vést. A to naprosto diametrálně, protože vlastně do té doby, byť jsem jezdila na různé semináře, na Hronovi jsem jezdila a dělala jsem kurz praktické režie, tak bych řekla, že to byl takový jako tradiční způsob zkoušení, který jsem aplikovala ze začátku i vlastně na ty studenty, tím se jim omlouvám dneska, protože to bylo, měli jsme scénář, ten jsme četli, upravovali, aby to bylo hodně jako pro ně, aby to bylo o nich, takže proto jsem třeba volila, nebo oni si volili, ne vždycky, já jsem byla tím motorem, to bylo tak ze začátku těch prvních pár let, ale pak už si to vybírali studenti sami. No ale pak jsem vlastně přišla na DAMU a zjistila jsem, že to není asi úplně ta správná cesta, že je lepší, když ve všem vycházím, nebo ve všem, maximálně vycházím z nich. No a to se proměnilo i vlastně ve volbě látky, kterou třeba zkoušíme společně, všechno děláme vlastně společně, tak to je fakt jako velký rozdíl dneska. No právě, vy co nevíte, Lenka absolvovala spoustu kurzů, zmiňovaný Hronov, kurz režie, účastní se seminářů na přehlídkách, včetně filmových, když jsme zmínili film, tak Lenka je pravidelný návštěvník filmové školy například, čili stále se vlastně jako vzdělává. A když to vezmu tak, že od roku 1994 si velmi úspěšně, protože její soubor, studentský soubor, má za sebou spoustu ocenění, postupů, zahraničních výjezdů, včetně toho k protinožcům, k tomu se doufám ještě dostaneme, tak najednou jakoby se změnil úplně ten pohled, že máš pocit, že jsi to dělal předtím jako, nechci říct špatně, ale jakože jinak a nepoučeně, a že najednou teďka je to celý jako vlastně popsaný? Já si myslím, že jsem to dělala hodně intuitivně. Ano. Doufám, že jsem ty děti nějak jako, jak bych to řekla slušně, neprznila. A vždycky vznikla velká parta, byly to velký divadla, byly to opravdu jako třeba 20-30 členy skupiny, se kterými jsem pracovala a tam ten organizátor prostě byl velmi důležitý a možná právě i ty scénáře, které člověk volil, ale říkám nepoučeně, tak byly, že jsme měli scénář, že jsme si fakt jako zvolili scénář. Zatímco dneska vezmeme téma, vezmeme knihu a vycházíme úplně z nepopsaného listu a všechno tvoříme. A to je fakt jako velký rozdíl. Já jsem moc ráda, že jsem tuhle cestu vlastně našla. I když na druhou stranu také si ráda vezmu scénář a se svými ex-studenty například máme nějakou pevnou linku a můžeme, nebo můžu si tam zkoušet tu režii a samozřejmě tvořit s nimi taky, ale už máme pevný text. Já jsem oslovil samozřejmě několik bývalých členů studentského souboru. To byl původně vlastně ten ročník, který postupně se rozrůstal. Že jo? Úplně na počátku to byli třeťáci, pokud jsem správně nastudoval. Jo, prvních pět let to byly jenom vždycky třetí ročníky a ty se studovali divadlo, to jsme zahráli jednou, dvakrát, třikrát pro ústecké publikum a tím to končilo. Myslím, že jednou, dvakrát jsme byli na přehlídce se podívat. A
pak vlastně vznikl kroužek. Mm-hmm. No a s tím kroužkem už jsme začali tak jako víc tvořit a víc si hrát a mít i zkoušky jako mimo tu vlastní hru. A kolikrát jsme ani nedospěli k představení, protože to prostě nešlo. Protože samotný proces, ale jim něco každopádně dával, možná i tobě, pokud to chápu správně. No a tak, když jsem je oslovoval, jestli by chtěli Lence položit nějakou otázku, nebo mi chtěli třeba sdílet nějakou vzpomínku společnou, tak pár jich to mám nachystaných, uvidíme, jak se časově, jak to na to bude vycházet. To se děsím, na co by si chtěli moji bývalí divadelníci zeptat. Každopádně se rádi vrací k těm letům společně stráveným a vzpomínají s velkou láskou a respektem. A vlastně i díky, že prožili s Lenkou v souboru něco, co je někam posunulo dál a z čeho dneska i těží. Konec konců minimálně jeden, tak jak jsem si dělal přípravu fotografickou, viděl jsem Martina na fotkách z našich furiantů. Martina Mačku. Ano, který evidentně z toho studentského se vrací i k těm dospělákům a nějak funguje dál. Čili Lenka vytváří prostě dobré podhoubí nejen v Ústí nad Orlicí. A tak pokud nás právě teď sleduje někdo další, koho jsem neoslovil třeba a chtěl by položit otázku, respektive kdokoliv z vás by měl chuť položit otázku, tak chat na YouTube je volný a klidně pište, snažím se to sledovat, čili snad to nezapadne. Dobrá, pojďme dál. Čili vznikl soubor a vlastně i tvoje volba oboru na DAMU směřuje k práci s dětmi a mládeží, jestli to chápu správně. A jak jsi sama popsala, ta práce režijní s nějakým dospěláckým, řekněme, nebo případně poučeným souborem, je už pro tebe jen taková jako třešnička? Nebo jak bys to popsala, ten rozdíl? No, je to úplně jiná práce. Tomu rozumím. A i jiný důvod. Ano. S těmi studenty to je vlastně, jak to řekla? Já bych řekla, že to je jako možná na prvním místě, nebo bylo to určitě na prvním místě, protože mě bavilo sledovat, jak vlastně ty studenti se vyvíjejí, rozvíjejí, ta jejich neskutečná energie, že chtějí něco dělat a dokázat. A na druhou stranu jsem taky členkou Viceny v Ústí nad Orlicí, kde vlastně je trvalý soubor, kam přicházejí, nebo jsou vlastně i starší jaksi členové. A ta práce jakoby s hotovými lidmi mě vlastně na druhou stranu taky velmi láká. Takže z toho důvodu jsem byla ráda, že jsem měla tu možnost se potkat s partou lidí, kteří taky chtějí to divadlo dělat, ale vlastně úplně jiným způsobem. A to mě, bych řekla, umožňuje vnímat vlastně to divadlo z různých úhlů pohledu. Tomu rozumím, ty mi trošku utíká z té otázky. Co je teda to už víc? Jsem zapomněl. promiň. Chápu to tak, že i vzhledem k tomu, že jsi vystudovala vlastně na DAMU, na dramatických uměních. Katedru výchovní dramatiky. Tak, což směřuje k práci, výchovné práci, řekněme asi hůř s dospěláky, spíš s těmi mladšími, nebo aspoň tak to vnímám já. Mm-hmm. A sama si říkala, že mnohdy jste třeba ani nedošli k cíli, k té inscenaci, kterou byste zakončili to vaše tvoření v čase a prostoru nějak dlouhém. Mm-hmm. A přestože se někdy ráda uchýlíš k tomu hotovému textu, kde není potřeba tvořit, dramaturgicky pracovat, vysvětlovat tolik, k čemu chceme dojít, jak k tomu chceme dojít, tvořit situace a tak dále, protože už jsou nějak jako popsány a vytvořeny a je tam ta, řekněme, čistě režijní práce vedle té výchovné,
s těmi mladými, jak jsem to pochopil i z toho, jak jsi o tom mluvila. Čili, a přitom ve Viceně Lenka začínala, na tady dokonce rok 87, hrála s Vicenou Mariu v Revizorovi. Ano, to byla moje životní role. Jak to myslíš? jako jediná moje role, bych řekla, herecká. A teprve až vlastně na Damu teďkon, protože tam jsme měli i vlastně hodiny herectví, tak tam jsem s tou celou naší partou teda taky dvakrát hrála, ale tehdy to bylo poprvé a naposledy. No ale ta, evidentně teda, pokud jsme vyloučili tu rodinou anamnézu, řekněme, že by tě rodina přivedla k divadlu, tak ty jsi po vysoké škole začala zkoušet Mariu v Revizorovi 87 a teprve potom přicházíš na gymnázium, začínáš vlastně pracovat s těmi studenty. 2003, no. No, takže tam je 93, jo, pardon, ano, máš takže pravdu. Takže ten prapůvod je vlastně v té Viceně, jako jak to vnímám já, teda na ještě navíc klasickém textu, Revizor je klasický text, nebo z toho nějak posouvali někam dál, nebo to nebyl, nebo... Ne, byla to klasika. Tak. A teďka chystáš něco klasického, nebo se studenty zkoušíš něco zevnitř? Zevnitř. Se studenty pracujeme na takové... Máme základ literaturu, kde je silný příběh, aspoň pro studenty, protože že si vlastně ho přinesli. A ten teda nyní osaháváme a uvidíme, jestli z toho něco vzejde, protože v této době je hrozně těžké něco se studovat. Takže čteme, tvoříme různé situace, mapy, slova, která nás zajímají a o která bychom to chtěli opřít a podobně. Já to vím, Lenka to říkala před vysíláním. Dělají to online, což je, já to zažívám taky každý týden a vím, jak je to těžké a obdivuju váš entuziasmus, že přes všechny ty komplikace v březnu se do toho pouštíte s vidinou toho, že července blíží, pak budou prázdniny, nevím, jak máš samozřejmě natchnuté studenty, že by jako jeli i přes prázdniny. Ne, my se nesetkáváme o prázdninách. Myslel jsem si, čili spousta práce před váma. Jestli můžu, Martine, že bys nám tam zkusil dát fotky, máme je tam. Tohle je Krysař. To jsme v roce 2004. Čili jsme před tvým studiem na Damu. Jak jste uchopili takhle klasický vlastně text, literární text? Nebo jste vycházeli z nějaké dramatizace, nebo to byla práce od textu? Ne, tady jsme vycházeli z dramatizace. Aha. Akorát, že jsem ji tehdy vlastně hodně upravovala sama. Vlastně, já už si to vlastně moc nepamatuju, ale dělali jsme to tak jako zvláštně obrazně, měli jsme tam tři ďábly, takže došlo k určité úpravě, jo? Ale byl to pevný text. Rozumím. Já jsem si ho vybral tyhle fotky kvůli tomu, že jsem kdysi dávno v prehistorii dělal taky krysaře. A hlavně mám svoji osobní zkušenost z vysoké školy, kde právě proto, že jsem ho dělal na jevišti, tak jsem přišel na zkoušku z české literatury, vytáhl jsem si krysaře a pan magistr inženýr Novák mi říká, nechal mě mluvit dlouho, a pak mi říká, pane kolego, podle vás, krysař má psychologii, ta jeho postava? A já jsem řekl, samozřejmě, teď jsem to vylíčil celé, jak jsme si to sami zdramatizovali a naplnili jsme tu postavu něčím. A on mě říká, tak pane kolego, přijďte si příště, až si to znovu přečtete. Protože skutečně u Dicka vlastně ta postava vnitřní psychologii nemá. Tam se chytáme jenom pár věcí. Dobře, mám tu dotaz z chatu, děkuji, že jste interaktivní. Ahoj Leni,
Dokázala jsi někdy něco odmítnout, protože bys to nestíhala? A chtěla bys ještě studovat? Zdraví Machalice. Také zdravím, Janíčku. Teď nevím, jako, co tím myslí odmítnout. Určitě, já toho odmítám spousty, ale tebe bych nikdy neodmítla. A co tam, na co se ještě ptá? Jestli bys ještě chtěla studovat. Chtěla bych studovat. Já jsem vlastně se teď dostala do takového zajímavého bodu, protože učit online je velmi náročné. Já sedím 10 hodin u počítače denně, abych opravila všechny ty písemky a nachystala na další den a tak. Ale to už je taková zvláštní rutina. A já asi prostě potřebuju k životu něco pořád poznávat. Tak dneska jsme poznali názor pana ministra Plagy na to, jak budou dát maturity. Aspoň nějaká jistota ve vašem konání, tak zaplať pán Bůh za to. Dobře, mám tam další fotky. Martine, můžem? Tak, tohle jsou šakalí léta. Tam se dostávám k tomu propojení vlastně toho, co studovala na Zušce. Teda byla ve sboru, hrála na klavír a dělala tanec. A tvůj zájem, teda divadlo, a tady se nám vlastně propojuje, ne, jste to dělali jako muzikál? Já jsem to spíš nazvala hra se zpěvy, ale je pravda, že tam je hodně tanečních čísel, hodně hudebních čísel, která posunují vlastně ten děj, takže by se to dalo nazvat v uvozovkách muzikál. A teď nevím, na co jsi chtěl ještě vědět. K tomu směřujeme, že to není jediné, co se studenty takhle vlastně dělala. Dělali jsme rebely. Což je stejný případ. Vychází to spíš od nich, nebo je to ten tvůj zájem toho tvého podhoubí uměleckého? Tady už to byla vlastně parta lidí, kteří navštěvovali divadelní kroužek. A protože to mnohdy jsou i hudebníci, tanečníci, vlastně studenti chodili i na... Že čerpáš z toho, co ti nabízí soubor. Takže když jsem viděla, jak jsou šikovní, a byly to velké party lidí, tak vlastně jsem jim nabízela i literaturu, to ne, že by to byly jenom jakoby hry vyloženě z tohohle muzikálového prostředí, ale bylo zajímavé, že si vždycky vybrali právě takovouhle hru, která směřuje tím, kde budeme tancovat, kde budeme zpívat, kde se mohli vlastně projevit i hudebně. Vlastně i Starci na chmelu, to jste taky dělali, že? Jo, ano, vlastně. A to bylo ještě se třeťákama, to byl úplně prvotní takový jako počin, ale já jsem vlastně zjistila, že ty studenty na gymnáziu to baví, protože tady nám nešlo o, řekněme, o nějaké umění v tom smyslu, že budeme chtět jezdit vyloženě po přehlídkách a že nám půjde o nějaké, já nevím, dostat se s tím třeba někam dál, ale tady šlo o partu, o to užít si to a aby nás to bavilo. Ale je pravda, že teda šakalí léta jsme hráli i na přehlídkách a hráli jsme to snad, já nevím, 30krát. Všude možně. Což je super. No a teď tu mám další věc. Z těch, které objeli přehlídky, vlastně možná poslední, protože co si budeme říkat, ono už to je poslední dva roky poněkud komplikované. To jsme u vernisáže. Ano, vernisáž. Vernisáž. S kterou jste zavítali i na Jiráskou Vrono. No, tak to bylo velké překvapení a velký impuls proto si říct, jo, má to smysl a touhletou cestou je fajn jít. A to už jsem teda byla vlastně trošku ovlivněná tím studiem. Ano.
protože jsem měla možnost zažít i literaturu s Jardou Provazníkem a Gábinou Sitovou a najednou se mě začaly ty moje matematické a chemické obzory jako rozplývat a mě začala opravdu jako literatura bavit. A začala jsem vyhledávat prostě úplně v jiných vodách. A začali jsme dělat recitaci. Studenti najednou v básních viděli smysl. Navštěvovali jsme Volkův Prostějov, najednou zjistili, že aha, my jsme se posunuli v mluvě. My najednou máme nějaký rytmus, vnímáme a podobně. A tak jsme prostě jednoho dne hledali básničky k recitaci a já jsem tam přinesla asi, já nevím proč, 8 sbírek Verniše. A říkám, hele, tak si každý něco najděte a třeba si to zrovna potom můžete nechat i k té recitaci. No ale ono nás to začalo bavit. A díky vlastně panu Vernišovi jsme prostě se dostali k hodně dalším autorům, bych řekla. No ale Verniše jsme si už nechali a udělali potom z toho velké, ale půlhodinové představení, které jsme teda z toho počátku rapidně proměnili a myslím si, že to bylo prima. Chápu správně, že to teda původně vzniklo jako několik textů pro přednes? Mm-hmm. Vůbec ne s ambicí vytvořit z toho nějaký ucelený jevištní tvar? Ne. No výborně. A podíl práce teda studentů, které to nadchlo, a chápu, proč je Verniš nadchnul, a toho tvého vedení, jak texty skloubit, propojit, mm-hmm. vytvořit? My jsme vlastně ty texty začaly, když jsme si s tím začali hrát, tak jedno ze cvičení bylo, že jsme si je i rozehrávali. A najednou v tom byly velký příběhy. A tak jsme šli ještě dál a začali jsme v tom hledat výtvarno a prostě opravdu, co tím chtěl říct a jak my to vnímáme. A jak my vnímáme toho Verniše. A vlastně ustálilo se to na asi takových pěti básních. A já jsem říkala, hele, tak nebylo by dobrý, že bychom to nějak jako dali dohromady, že bychom z toho udělali nějakou jako koláž divadelní, protože najednou je vidět, že to má nějaký smysl. No a tak se na tom začalo pracovat a začali jsme a hledat. To až na Jirásku v Hronu. Začali jsme hledat rámec, muziku, propojení, no a pak samozřejmě i kostýmy a tak. A tak, mám tu jednu zdravici z chatu. Zdeňka Štanclová píše, hezký podvečer, Leni, já tě moc zdravím, jsi prostě skvělá. Já ti, Zdeni, moc děkuju. Tak, to je zdravice. Když jsme teda u koláže, pásma, vy jste vytvořili pro mě naprosto, stává se celkem jako běžně, že soubory z východních Čech se dostanou hostovat do Polska, do Rakouska, do Německa. Někdo dojede o trošku dál. Nicméně málo komu se poštěstí, aby si zajel jen tak prostě do Austrálie. Tak se musím zeptat. Ty jsi se souborem vytvořila koláž, řekněme koláž, asi koláž bych to nazval. Hello, Austrália. Hello, Austrália. My jsme vlastně udělali už 3 představení, takže jsme byli 3krát v Austrálii. Ale tady musím teda říct, že to není jenom soubor. Bývá tam často jakoby základ té party, která do Austrálie vyjede, jsou divadelníci, ale pak tam jede celá řada ještě jiných, kteří prostě tuto zemi chtějí navštívit.
a chtějí vytvořit i právě představení pro naše přátele. A je to, nebo tak, jak jsme zatím pracovali, tak to byla vždycky koláž tvořená z nějakých historických ukázek, nebo jsme tam tanečních ukázek, jo, a teď, co jsme byli naposledy, tak to mělo svůj příběh o naší republice propojený prostě skrze různý kraje a tak jsme vlastně ukazovali i, já nevím, třeba Moravu, kde mají úžasnou slivovici a kde se tancuje, anebo Litice, památník a k tomu opravdu scénicky kus historie, kterou prošla vlastně naše republika. No, takže, a je to teda hráno v angličtině, předpokládám? Jasný. Nastudujeme to vždycky nejprve v češtině a pak to se převede do angličtiny, protože aby nám přátelé rozuměli. Tomu rozumím. Jak k tomu došlo vůbec, k tomu, že jste poprvé vyjeli do Austrálie? Naše škola má vlastně družbu s Austrálií. To vzniklo tak, že jedna moje kolegyně, paní Marie Kuběnková, se potkala na jakémsi jazykovém kurzu ve Francii, prostě s různými jazykáři, a byl tam i člověk z Austrálie, který byl neskutečný, protože učil na secondary college, teda v Ringwoodu, což je škola, kde se také orientují hodně na umění. A skvělý pan ředitel podpořil celosvětové turné, takže studenti z jejich škol vyjíždějí na měsíční turné po celém světě a v České republice díky té Marušce, která vlastně řekla, jo, to by bylo fajn, kdybyste přijeli do Ústí. No tak v České republice si vybrali Ústí nad Orlicí a od té doby k nám těch 20 let jezdí a když už u nás byli asi po třetí, tak říkali, proč nepřijedeme my. No. Ale to bylo vlastně před 12 lety poprvé, co jsme tam byli a to bylo tehdy jako strašně moc peněz. A proč jsme tam nepřijeli? No, protože to záviselo na těch penězích. Tak, přátelé, čili vidíte, že Lenka je prostě nastavená jakkoliv. Ona pracuje s dětmi, aby je vychovávala, vedla, byť to třeba nedojde k cíli. Pak s nimi dělá klasické texty, které upravuje. Pak jim dává velký podíl na vzniku inscenací, které nemají pevný rámec. A vedle toho se pustila také do úplné klasiky s dospěláckým souborem v Ústí nad Orlicí s Vicenou. Martine, můžu? Máme tam fotky. Teď se díváme na fotky z našich furiantů. Proč naši furianti? No, protože naši furianti jako klasika je jedna věc, ale tohle byly furianti, které jsme si udělali my po našem. Mm-hmm. Tak proto jsme je nazvali naši furianti. Rozumím. A ty jsi podepsaná pod inscenací jako režisérka. Se spoluprací Saši Gregara? Určitě, protože Saša vlastně byl ten, který mě poskytl jím upravený text Furiantu. A tento text vlastně jsme společně potom se Sašou ještě značně upravovali pro Vicenu. A protože to byla práce se 33 členým souborem, tak Saša mi vlastně dělal, já bych řekla, nebo on říkal, já ti budu dělat druhé oko. A tady ho máme, ano, zdravím Sašu, jestli je někde, jestli se dívá. A on mi byl vlastně velkým pomocníkem, když jsem si nevěděla rady, nebo když prostě 30členný soubor najednou třeba i nevím,
najednou bylo potřeba jim sdělit jinak, než jsem to říkala já, tak ten Saša prostě byl vždycky v pohotovosti a našel slova. Našel, ano, správná slova. Tam je potřeba říct, že byť je to klasický text, byť jste ho teda transformovali pro naše varianty, tak to, co mě na něm zaujalo jako na první zhlédnutí, bylo samozřejmě řešení scénické. Je potřeba říct pro vás, co jste neměli možnost vidět, že na jevišti byl nevím kolika metrový vyznačený prostor hrací plochy, řekněme, kolem kterého, to je ten bílý, pokud právě asi, teďka na té... Asi 6x4 nebo 6x5 metrů to bylo. Ano, prostor vyznačený teda kobercem nebo nějakou tkaninou, nebo co to bylo, to bylo na zemi. Jako plán, a vlastně všichni herci byli vlastně permanentně součástí té inscenace, byť nebyli v tom hracím prostoru, tak vlastně seděli na židlích kolem a vstupovali do situací a tak dále. Já jsem, to, co jsem vlastně věděla od začátku, že bych chtěla, aby všichni herci byli stále na jevišti. A aby jako koukali pod pokličku těm domácnostem, o kterých se tam hraje. Mm-hmm. A dlouho vlastně mi trvalo, než jsem vlastně přišla na to, že tu scénu uděláme takhle. Herci byli netrpěliví. Nelíbilo se jim to, protože oni Vicena pracuje trochu jinak. Většinou ten režisér má jasnou představu, jak to od začátku bude vypadat, kdo bude přicházet zleva zprava. Mm-hmm. A já jsem najednou úplně tohle nevěděla, jenom jsem věděla, že všichni budou na jevišti. A šla jsem právě po těch jednotlivých situacích a hledání těch situací a teprve z tohohle vzešlo, jak bude vypadat ta scéna. Ale byla to krásná práce, ale strašně náročná. Psychicky. No, ale směješ se. Jo. Tak, já jsem se podíval na hodinky, je to klasika. Opět jsem se zaposlouchal a aspoň jsme stihli aspoň nějaké fotky. To je zase jako oproti jiným streamům se mnou dneska vlastně dobrý. Mám tu jeden vzkaz zase. Mm-hmm. Požádal jsem jednoho tvého kolegu, s kterým velmi úzce spolupracuješ na jedné přehlídce, jestli by mi napsal pár řádků. A Jakub Hulák napsal. Lenka Janišová je skvělá, vstřícná a neúnavná organizátorka. Jak říká moje žena, při organizaci přehlídky neřeší, jestli to tak má být, ale jak se to udělá. Nic není problém. Dokonce vždycky udělá něco navíc. Kdysi nám třeba na Mladé scéně, když jsme měli krátce po svatbě, zorganizovala svatební přípitek a oslavu na zahradě Malé scény. Sama byla v roli oddávající úřednice, což bývala její úloha jakožto členky zastupitelstva Ústí nad Orlicí. Bývalo totiž celkem běžné, že si na chvilku odskočila z představení nebo z diskuze, kde si na radnici koho si oddala, pronesla slavnostní řeč a za chvíli se zase vrátila a pokračovala v naší přehlídce jakoby nic. Vždycky toho prostě stíhá strašně moc. V posledních letech zvládla vedle své práce ve škole pořádání přehlídek, práce se středoškolským divadelním souborem a tak dál, vystudovat na DAMU dramku a obhájit záslužnou diplomku, která mapuje historii celostátních přehlídek Mladého divadla v České republice. Vedle toho je Lenka také pozorná a zábavná společnice. Naše příležitostná večerní společná zábava na Mladé scéně i jinde ovšem dlouho trochu vázla, než se ukázalo, že se spolu sice dohodneme na dobrém bílém víně. My ale Lence naléváme tak suchá vína, že jí drhnou v krku, zatímco ona nám nalévá vína protivně sladká. Poté, co jsme si vyjasnili tuhle věc a začali si nosit každý svou vlastní lahev, už náš pracovní ani lidský vztah nic nekalí. Zdravíme Lenku. Tak to moc děkuju, ale to bylo až moc jako pozitivní.
No. Kubo, ahoj. Shodují se na tom každopádně všichni, že Lenka toho stíhá prostě strašně moc. Lenka jsou vlastně minimálně dva lidé, když ne tři, protože to, jak dokáže skloubit, a to je pořád doma, jak říká Mirek, její manžel. Skloubit ty věci dohromady, to je prostě záhada, dokonce i mě. Já to mám v genech. Ty to máš v genech? Po kom? Počkej, jak? Po tatínkovi. Ten toho stíhal takhle hodně, technik. Mm-hmm. Neuvěřitelně. Tak já říkám, že jsem po něm, akorát nejsem ten technik. Dobrá, přátelé, čas se nám naplnil. Vůbec jsme nestihli probrat celostátní přehlídky. Jsme v situaci, kdy doba nám prostě nepřeje. Takže Lenka zkouší online a vedle toho stále posouváme termíny. Jak je to v Ústí nad Orlicí, Lenko, s termíny přehlídek? Tak termín Orlické masky, krajské postupové přehlídky Činoherního a hudebního divadla jsme posunuli na vlastně přelom dubna a května. Ano, poslední dva dny tuším v dubnu a první dva dny v květnu, poslední první máj. Tak to se uvidí. No a Mladou scénu teda zatím neposunujeme. A teď teda úplně nevím přesně termín z paměti, ale je to ke konci zase června. Od pátku do úterý. Fakt teď netuším úplně. No a říkali jsme si, že by bylo fajn, kdyby letos mohla proběhnout. A tak. Protože v loni neproběhla a cítíme všichni, že nám něco vlastně chybí. Tak a na téma přehlídky, na téma, které jsem sliboval v Uboutávce, teda Malá scéna v Ústí nad Orlicí, což je neuvěřitelný prostor, který Lenka vybudovala a ve kterém zás nabízí všechno, co jí zajímá, teda film, divadlo, ale vedle toho taky vzdělávání, vedle toho výtvarné umění, vedle toho, ano. A to, no, já jsem chtěla říct, že to nenabízím jenom já. Ne, samozřejmě. Nicméně, já tam mám celou partu lidí, kteří se mnou spolupracují. Jak říkám, je to skromná holka. To si prostě budeme muset nechat zase na příště. Přátelé, mám pokyn od Kateřiny, že vám musím říct, pokud se vám antré líbí, dejte nám like, klikněte na zvoneček, dejte si odběr, ať vám nic neuteče, protože antré bude, ať už bude pandemie jakákoliv, tak prostě bude pokračovat dál. My tu káru prostě budeme tlačit dopředu. Děkuji, že jste byli s námi, děkuji Lence, že přijela. Já děkuji za pozvání. Přes tři okresy, ale my se pravidelně testujeme, jsme vlastně všichni připraveni a doufám, že nás nic nemůže teda z té kárky vyhodit, teda budeme v to doufat. Díky a těším se příští týden. Hezký večer. Naschle.